Dnes mám pro vás rozhovor s poslancem Janem Skopečkem z ODS, z té euroskeptické části ODS. On se sem přijel podívat na svůj oblíbený fotbalový tým Slavia, protože ten měl včera, jak všichni víme, zápas s Chelsea, jasně, no, tak dopadlo to 4-3 a ne tak dobře pro nás, tedy hlavně jako pro Slavii. Ale to nevadí, my jsme si teda popovídali, hned jsem se zeptala, protože já, když někoho vidím z Čech nebo vůbec můžu někoho odchytnout, zeptat se ho na Brexit, tak to udělám, jak už víte. Takže jsme se bavili hlavně o Brexitu, Británii, Evropské unii. Malinko jsme zavrousili taky do české politiky, ale já jsem se tam nechtěla moc ohřívat, než jsem šla zpátky, protože bych musela ohledně určitých věcí vyspovídávat i další strany, abych měla celou kauzu. Nicméně i tak si myslím, že si určitě přijdete na své. Vy jste teď v Británii, v Londýně, pár dnů. Co vás tady zaujalo? Jak vypadá podle vás Brexit tady? Hroutí se Británie? Tak já myslím, že Brexit vypadá tady stejně jako jinde, prostě to nedokončená a spackaná věc. Myslím si, že z obou stran, myslím si, že na to má podíl jak evropská politická elita, která byla vůči Británii hrozně tvrdá, a na straně druhé i rozbořené politické spektrum ve Velké Británii tomu také nepřispěl. Takže je to spackaná věc. Mě to hrozně mrzí, protože Brexit byl pro nás euroskeptiky jistým zdviženým prstem pro evropskou politickou elitu, že ne všechno se děje v Evropské unii dobře, že ta centralizace je tak tvrdá, že už někteří členové chtějí odejít, a mohlo to být varování evropské politické elitě, aby se začala chovat jinak a brala více názory národních států a nebrala jim stále více kompetencí. Bohužel ta spackaná věc kolem Brexitu znamená, že jsme všichni prohráli, ať už ten Brexit dopadne jakkoliv. Mm-hmm. Vy jste na svém Twitteru včera napsal něco takového docela pozitivního, můžete mi říct co? Tak někteří eurofanatici si samozřejmě přejí, aby Británie strádala po odchodu z Evropské unie. Chtějí vedle toho složitého vyjednávání odchodu ukázat, že Británii se bude dařit mnohem hůře bez Evropské unie než s Evropskou unií. Všichni mluví o Brexitu v Evropě, že to znamená dramatické škody pro Velkou Británii. Někteří eurofanatici to samozřejmě přehánějí, proto když jsem přijel, tak jsem dal tweet s nadsázkou, že nevidím rozvrácenou zemi, naopak Británie funguje stejně tak, jako si ji pamatuju i z předchozích návštěv dávno předtím, než Brexit byl na světě, a co k tomu nechtělo, přišla čísla z britské ekonomiky, která ukazovala na rekordní nárůst mezd od finanční krize v roce 2008 a na rekordní tvorbu pracovních míst. Hrubý domácí produkt v letošním roce má růst podobným číslem, jako poroste v eurozóně, takže já žádný rozklad Británie nevidím, daří se jí standardně. Vy jste včera byl na fotbale, ano. Hráli Češi, tak můžete říct, kdo hrál, jaký to bylo, takový vaše dojmy vlastně, jako fanouška, nebo když tam přijdete, tak jaký to bylo? Tak já jsem tady skutečně na fotbale, já jsem fanoušek Slavie a vlastně teprve asi po druhé jsem vyrazil na zahraniční zápas po celou dobu mého fandovského života a vyrazil jsem právě do Británie jako do kolébky fotbalu jako takového a vyhrála s Chelsea, takže to jsem si skutečně nemohl nechat ujít a prvně jsem zhlédl fotbal na britských ostrovech, což pro mě byl zážitek obrovský, přestože Slavia nakonec prohrála, nepostoupila, tak z toho mám pozitivní zážitek. Jaký je rozdíl, třeba když jdete v Praze na stadion a tady? Lidi, co přijedou sem, tak vlastně říkají, že to je úplně obrovský rozdíl. Co třeba vás překvapilo nebo co vás zaujalo? Ten rozdíl je v počtu fanoušků. Na zápasy v České lize chodí dramaticky menší počet lidí než tady na zápasy a samozřejmě je to znát i na té atmosféře. A naštěstí i to se v mém klubu zlepšuje tím, jak ve stávající sezóně hrála Slavie dobře, tak i ty návštěvy jsou velmi nadprůměrné na úrovni České republiky, ale v té Británii je vidět, že ty kluby mají mnohonásobně víc fanoušků a samozřejmě je to znát i na té atmosféře toho zápasu. Říká se teda, když jste takový sportovní fanda, tak říká se, že sport a politika mají mnoho společného v těch strategických věcech, je to tak?
Určitě, tak myslím si, že spíš pro politika jako takového je sport oblast, která mu leccos připomíná. I tam přichází výhry, ale i porážky. I z těch porážek se člověk musí v té politice rychle oklepat a začít se dívat rychle někam do budoucnosti. Musí vynaložit nějaké úsilí, dlouhodobé úsilí, aby mohl uspět v nějakém dalším horizontu, tak jako ve sportu. Když se na to systematicky nepřipravujete, tak nemůžete dlouhodobě dosahovat nějakých kvalitních výkonů. To samé patří v politice, pokud prostě se té politice nevěnujete, ale nevěnujete se prosazování dlouhodobě svých vizí a hodnot, kterým věříte, tak zažijete jenom nějaké náhodné úspěchy, tak jako je tomu v tom sportu. Když sledujete fotbalový mač, zrovna to utkání, tak v jaké fázi fotbalového mače se v tuhle chvíli nebo toho konkrétního utkání se nachází třeba například poslanecká sněmovna nebo česká politika v tom volebním období? Tak česká politika si myslím, že ještě v první polovině zápasu. Možná ty evropské volby, které se blíží, budou jakýmsi pomyslným poločasem před další polovinou mandátu poslanecké sněmovny, ve které nás konec konců i po těch evropských volbách čekají za rok volby krajské. Takže asi tak bych to přiblížil. Myslíte, že v politice by měly svoje strany dávat i žluté nebo červené karty svým členům, jako ve sportu? Myslím si, že politická strana není spolek včelařů, kde by si jednotlivci mohli dělat, co chtějí, takže nějaká míra lojality ke stranickému životu určitě patří. Nevím, jestli dávat zrovna žluté karty, ale je jasné, že chce-li člověk fungovat v nějakém klubu, navíc politickém, tak aby ten klub byl důvěryhodný pro veřejnost a měl dostatek voličů, tak nějaká elementární lojalita a elementární jednota té politické strany je logicky potřebná. A teď jenom poslední, co přejete Britům teďko do budoucna, do nejbližších let? Já přeju Britům moc, ať nakonec zvládnou Brexit, ať se tady ta politická reprezentace odleva doprava, nebo ty dvě hlavní politické strany dají dohromady a zhodnou se na nějaké cestě ven z Evropské unie. Potřebují naplnit vůli lidu a já myslím, že Británie jako jedna z kolébek demokracie to zvládne a naplní tu vůli lidu. A já jsem přesvědčen, že britský národ už v historii mnohokrát ukázal, že je to opravdu silný národ, který si dokáže poradit sám. A já pevně věřím, že po odchodu z Evropské unie bude Británie úspěšnou zemí a jim v tom moc přeju a fandím jí. Přeju vám hezkou sederovou večeři anebo Velký pátek podle toho, jakého jste vyznání. A pokud nejste žádného vyznání, no tak prostě krásné klidné Velikonoce, barvení vajíček, hledání zajíčků, cokoliv děláte, tak si to prostě užijte, protože jaro je tady. Hezký den přeje Janina z Londýna.